za pět. Už to nebylo ono. Takže za pět. No a Boruška, jestli ty klouby, jak říkala, no tak klouby štěkej teda. Třeba? No ty klouby, náhrady aby kloubů. Aby to stíhla. Jo, takhle. Aby stíhla nás všechny, pak mě klouby štěkla. Já už začínám, neříkala ti Vašek, já jsem se sem dopadala pěšky. Jak byl včera utopený? No, no, no. No já mám za měsíce mám. Už zase. Honza jde panoramaticky. Je to z TV Full HD. To mě těší. Sice úplně nevím přesně, co to znamená pro mě. Já ti to pak řeknu. Já jsme ve Full HD. Jde v lepším rozlišení. To znamená, budou vidět pletivu, nedostatky. Vrásky, úhory. Tak Sašo s Honzíkem, dívejte se. Usmívá.